nějakou dobu nebylo dlouho nic na titulních stránkách našich deníků. Dlouho se také už nikdo nikam nepřivazoval, tak jsem skoro odpoledne myslel, že jsme vlastně vůbec udělali dobře tenhle ten neaktuální seminář udělat, ale podle toho, kolik vás tady je, mě to naznačuje, že možná, že jsme dobře udělali. Já bych chtěl rovnou předeslat, když jste dostali pozvánky a přečetli si čtveřici pozvaných, koho jsme vybrali, tak já přiznávám, že jsou to lidé, o kterých víme, že spíše inklinují k jednomu řešení kůrovcového problému. Nicméně my jsme neměli pocit, že se máme zvát ty, kteří se jinde spíše přivazují ke stromům nebo k něčemu jinému. A proto jsme řekli, že ty ať si dělají semináře tohoto typu někde jinde a bez nás a bez naší přítomnosti. Takže já se nebudu pokoušet plést se za experta na kůrovcovou kalamitu, i když jsem v ohnisku toho problému letos v létě s oběma zde přítomnými pány byl. Viděl jsem to na vlastní oči, dlouze jsme tam o tom diskutovali i se starosty města, obcí Šumavy, takže nějaký názor na to mám také. Ale nebudu dlouze diskutovat, máme tady čtveřici autorů, každý odjinut, každý v jiném postavení k tomuto tématu, ale jsme velmi rádi, že nás navštívil ministr vlády České republiky Tomáš Chalupa, takže pane ministře, prosím, abyste to zahájil. Pane prezidente, jestli dovolíte, my bychom zahájili s panem ředitelem trochu netradičně. My bychom vám chtěli dát dárek, ale popravdě řečeno jsou dárky, které jsou pro radost a tohle jsou dárky, které já bych řekl je trochu pro upomínku. Mnozí z vás to zaznamenali v médiích, ten časopis Šumava, který tady je o tom píše. Na Šumavě jsou takzvaní velikáni, stromy, u kterých se spekuluje, jak staré jsou. A to, co tady s panem ředitelem možná se pokusíme ukázat, je řez stromem, který má zajímavý příběh. Ono to na první pohled nevypadá, ale na tom řezu je nejméně 559 letokruhů. A je to podle záznamu druhý nejstarší šumavský strom. Ten starší byl pokácen v roce 1864 Schwarzenberky. A když byl pokácen, tak na připomínku toho byl vystavován ve Vídni a v Paříži. A tento strom, který má nejméně 559 letokruhů, tak je stromem, který je starší než Kolumbův, než dobu, kdy Kolumbus objevil Ameriku. Přežil rekatolictví, přežil Bachův absolutismus, přežil nacismus i komunismus a v roce 2004 ho zahubil kůrovec. V roce 2009 jako souš podél cesty na Plašném jezeře byl pokácen a od té doby, protože na první pohled svým průměrem nevypadá, že je tak starý, tak nezbuzoval tolik pozornosti a teprve průzkumem se zjistilo, že ten strom prvních 350 let, protože rostl ve výšce 1155 metrů nad mořem, nerostl, protože byl obklopen dalšími, neměl prostor pro ten růst, takže těch prvních 350 letokruhů je to kolečko uprostřed a teprve potom, co dostal prostor díky hospodaření v lese, se rozrostl na těch dnešních 559 letokruhů, ten poslední z roku 2004. Není to dárek pro radost popravdě, ale spíš jakési memento. Jestli dovolíte, dámy a pánové, já bych chtěl poděkovat za pozvání na tento seminář a pokusím se dodržet, jak jen to bude možné, slibuji ten časový limit, ale přeci jen
se pokusím trochu popsat tu situaci, jak je. Já myslím, že každý z nás vnímá kolem nás tu debatu nad tím, zda se má či nemá zasahovat. To, co vidíte na tom obrázku, je popis toho, co říká zákon. Tedy zákon, který popisuje, co je funkce lesa, co se od něj očekává a co je jeho poslání. A je to zákon nikoli lesnický, ale ochraně přírody a krajiny. Dává mu funkci a říká, že les se musí chránit. Dovolte mi krátce se zmínit vlastně, jakým způsobem je to s tím kůrovcem. Nechci se nikoho z vás dotknout, ale popravdě řečeno přiznávám, že když jsem přišel na ministerstvo, tak jsem nevěděl, jak kůrovec vypadá. A byl to takový yeti, všichni o něm mluví, ale nikdy ho nikdy neviděl. Tedy takto zhruba je popis toho, jakým způsobem ten malý brouček, dorůstající maximálně 5 mm, vypadá, jakým způsobem vlastně funguje ten jeho útok na stromy. Je třeba říci, že kůrovec je přirozenou součástí lesa a že záznamy o něm, a vy to uvidíte dál, jsou po staletí, ale je přirozenou součástí přirozeného lesa a proto také se s ním ten přirozený, nikoli monokulturní les dokáže poradit. Jakým způsobem vlastně zabíjí kůrovec stromy? Tady to vidíte na tom příběhu toho stromu, kdy nejdříve samička provrtá mateřskou chodbu. Původně na prvním jsou to takzvaní pionýrští kůrovci, teprve po nich přicházejí ti další, provrtají klubolarvu, položí vajíčka a výsledkem je, že za zhruba 1-2 týdny se vyklubují noví brouci a výsledek je potom takový, že zhruba jeden nespracovaný strom, pokud se nezasáhne včas, je líhní pro zhruba 150 až 200 tisíc brouků. Jenom pro vaši představu, jeden strom stačí, respektive 200 brouků stačí na jeden strom. Jakým vlastně způsobem probíhal ten, řekněme, i atak brouka a kůrovcové kalamity na Šumavě. Jak jsem zmínil, ty šumavské lesy mají svou specifickou historii. Často slyšíme, že to je ten prales, do kterého se moc nezasahuje, ale tady v krátkých historických úsecích, jakým způsobem procházela Šumava tím využíváním, vidíte, že to příliš pralesní není. Už od 13. století probíhá klasická agrární kolonizace, správa a využívání lesa. Následně ve 14. 16. století už začíná průmyslové využívání, které potom vrcholí i tou dřevařskou kolonizací ve století 18. masivními holosečemi a vytvořením monokultury smrků z velké části ještě nepřirozených smrků pro tu oblast, ale smrků, které do této oblasti byly dovezeny. Důsledkem je pak masivní odlesení a následné průmyslové zalesňování monokulturou. Tedy jestli jsem na začátku říkal, že kůrovec je přirozenou součástí, tak je přirozenou součástí a umí se s ním porazit ten přirozený přírodní les. Ale to Šumava ve svém velkém rozsahu, ne všude, ale ve svém velkém rozsahu už po staletí není. Možná stojí za zmínku uvést, že i sama Šumava bojovala s kůrovcem a proto my všichni jako laici, a já s tím laikem stále jsem se ptáme, jak to, že jsme se nepoučili. První zmínky o kůrovcové kalamitě vždycky přicházejí po větru, jsou z roku 1726. V roce 1833 až 39 byla tak velká vichřice, že kůrovec zničil 202 tisíc metrů kubických a následně nastupovaly ty další léta válečná, která jen v České republice způsobila škody ve dřevě 8 milionů kubíků, tedy pro představu 8 milionů stromů, které padly v celé České republice pro představu. Pak 80. léta, která způsobila problém v celé střední a severní Evropě, u nás zejména s ohledem, že lesy byly navíc poskoženy emisemi, tak ten dopad byl fatálnější a to nejenom na té šumavské části, ale také v severních, jižních
a východních Čechách a na severovýchodní Moravě. 90. léta potom přinesla další, pořadí už čtvrtou registrovanou kůrovcovou kalamitu. Opět už v situaci, kdy se začaly problémy zda zasahovat, nezasahovat. Tehdy tu situaci zkomplikoval probíhající restituční proces a díky nevyjasněným vlastnickým vztahům, ale i díky neskušenosti nových vlastníků se nedokázalo včas zasáhnout. Postupně bylo vytěženo 7 milionů kubíků dřeva a přes veškeré úsilí, byť to bylo složité, se nakonec podařila ta kůrovcová kalamita zastavit. No a přitom zkušenost ukazuje, že je to vždycky tak, že nejdřív přijde vítr a pak buď se dokáže rychle zasáhnout, anebo kůrovec je rychlejší a pak je to jenom souboj s časem, jak rychle se dokáže rozšiřovat a jakým způsobem dokáže páchat ty své škody. Podobná situace, byť se to nedá srovnávat, je na ty příklady, které se uvádějí pro Bavorsko. I Bavorsko tuhle situaci zná. Rozdíl ovšem je v tom, že ten Bavorský národní park je chráněn pufrační zónou, v některých případech až kilometr širokou, které brání proti tomu, aby to, co je uvnitř, se nešířilo ven, což v našem případě roztříštěné Šumavě 90. let, 135 ostrůvků, které nebyly nijak chráněny, zkrátka nebylo a díky tomu nastoupila situace, jaká je. Tím pravděpodobně nejvýznamnějším okamžikem byl 17. leden 2007, kdy přišel Kyrill. Ten vytvořil se původně nad Newfoundlandem a 19. ledna dopoledne dorazil v plné síle na české území. Ta škoda, kterou způsobil, byla fatální, byla to jedna z největších v celé České republice. A to, co ovšem je důsledek, není ani tak potíž toho větru, jako toho rozhodnutí, které následovalo, kdy v březnu roku 2007 bylo rozhodnuto o tom, že se v prvních a druhých zónách ponechá nejméně než 210 tisíc kubíků dřeva, které se nevytěží a nechá se takzvanému přirozenému vývoji a vznikl prostor pro šíření kůrovce v plném rozsahu, tak jak ho známe teď. To neznamená, že by se v té oblasti netěžilo v ostatních oblastech Šumavy, v těch jiných se jenom pro představu toho rozměru vytěžilo 800 tisíc metrů čtverečních spadlých stromů. Přesto tento důsledek byl veliký. Jsou tady zástupci obcí, kteří mohou popisovat protesty tehdy obcí proti tomu, co se stalo, snahy dovolat se řízení bez úspěchu a dodnes je to vedeno jako soudní spory. Některých těch žalobách obcí a místních obyvatel vůči ministerstvu životního prostředí se uvádí odhadovaná škoda a je odhadováno, že na území parku bylo ponecháno dřevo, jehož hodnota se odhaduje minimálně v objemu zhruba 200 milionů korun. Těmi důsledky potom jsou čísla, která zde vidíte a která ukazují na tom grafu, jak vlastně vždycky jdou po sobě jednotlivé vlny. Vítr, kůrovec a souše v okamžiku, kdy nedokážeme zasáhnout proti kůrovci. V těch jednotlivých letech od roku 1991 ve vlnách, jakým způsobem přicházely ty jednotlivé etapy a co se stalo. 2007, ten nejvyšší je Kyrill a následně na to vidíte ty dramaticky narůstající čísla jak kůrovcových stromů, tak v důsledku toho pak souší tam, kde se nestačilo zasáhnout proti kůrovci. V číslech, toto jsou počty mrtvých v kubíkách, zjednodušené je jeden metr kubický, rovná se řekněme jeden šumavský strom pro zjednodušení v průměru. Tak toto je množství stromů, které byly ponechány v bezzásahových zónách v roce 2007. A k tomu prosím ten údaj 2 milionů 700 tisíc kubíků, tedy zhruba 2 milionů 700 tisíc stromů, jsou ty stromy, které se v důsledku toho, že se nezasáhlo v těch oblastech, kde se zasahovat někdy smělo, někdy nesmělo, se muselo jinak pokácet, protože byly kůrovcem nakaženy a rozšířili se dál do těch oblastí zásahových.
Jestli si vzpomínáte, tak před chvíličkou jsem říkal, že u těch největších kalamit byl zásah v celé České republice. Někdy 5, někdy 7 milionů kubíků. My se bavíme jenom o Šumavě. O čísle, které se takřka blíží 4 milionům stromů. Ten spor, tak jak je veden tento seminář, je také o tom, jaké argumenty na jakých polích vlastně diskutujeme o tom, co se na Šumavě děje. My jsme nazvali ty úrovně 4, ale určitě jich bude víc a není to výčet kompletní. Ideová či ideologická. Na jedné straně ta představa, která říká, příroda se pomůže sama, kůrovec je přirozenou součást přírody, není potřeba zasahovat. A ten druhý názor, který říká, ale my se nebavíme o přirozeném prostředí, bavíme se o prostředí, které bylo přetvořeno člověkem a které si samo pomoci nemůže a které v okamžiku, kdy nemá jinou možnost, nějakou formu pomoci člověka potřebuje. Jsou uváděny příklady a bohužel někdy žijeme ve světě, který ty příklady trochu zkresluje. Budiš jako příklad